Jaká barva vystihuje tvůj pohled na život? Modrá. Kdo je tvojí muzou? David Bowie. Tvoje tři nejhorší vlastnosti? Nerozhodnost, hyperaktivita a neorganizovanost. Asi chaos. Tak. Jakou světovou celebritu bys chtěla na své přehlídce? Davida Bowieho. Navrhuješ raději pro ženy nebo pro muže? Pro muže. Kdybys mohla lusknout prsty a okamžitě se odstěhovat kamkoliv na světě, jaké město by to bylo? New York. Londýn nebo Madrid? Londýn. Pro jakou světovou módní značku bys chtěla pracovat? Dobře, tak... Tyva, to je nejtěžší otázka tohle. Dobře. Co je tvým snem? Asi být šťastná. Jaké požadavky by svým klientům nikdy nesplnila? Snažím se vždycky vyhovět. Práce pod tlakem nebo na pohodu? Pod tlakem, to má svý kouzlo. Nejdivnější místo, kde jsi spala? Schody. Tvoje úchylka? Přemýšlím, co je to nejúchylnější. Nosit pořád ty samý hadry. Tvůj nejdivnější kaskaderský zážitek? Ajaj. Nejdivnější, já. Nebo nejděsivější? To je taky tak nejde říct. Třeba asi padání ze schodů, no, takový oblíbený, ale... Ne. Na co by se zeptala ty mě? Jak se máš? Dobře, děkuju.